Dupej, dupej! Dívej se. Nám tam ten kohout spadnul ještě tam. Máme celkově lepší výhrady. Já jsem nevěděl, že můžu. A pojď, Honziku! Já jsem právě taky... Čekej, skoč! Ty. Dobře. A pojď! No, když na péči má velký noty, že? Pozor, ať se nešprajcne. Jak jsi říkal, Vence nebo Honzi? Honzi, Vence, že to zkusí teď. Tak ten co chvilky dáme, no. Či třetí je... Horšího, že se spálíme teďka. Pojď! Já ti to vždycky stukám do prdele, ne, Luce? Vence, dupej! A pojď, Honziku, pojď! Vence! Je tam. Uzo! Pojď! Uzo, Marusaj! Takže že jenom musíš odkřičet. Uzo! Úplně dobře. Aspoň na první ránu. A Honziku, ty už můžeš běžet. A pojď! No tam tady hodně blbě odpojovat. Pojď to zaber! Odpojili. Dobrý. Pojď a pojď! Hop! Ty vole, jak srenka. Takový kruček.